Vítám vás při sledování čtvrtého dílu časozběrného videa ze stavby obchvatu Lišova a Štěpánovic v jižních Čechách. V neděli 19. května bylo příjemné slunečné počasí a tak jsem po průletu nad stavbou dálnice D3 od hranic s Rakouskem do Českých Budějovic samozřejmě zaletěl i nad stavbu obchvatu. Přeji příjemné sledování a těším se zase na viděnou u dalšího videa.